Takže ahoj všichni, já vás zdravím Hru Alšvira a dnešní video je ze Star Stable Online. Dneska jsem se rozhodla, že si udělám radost po opět dalším náročném týdnu. Příští týden zase, přes příští týden zase náročný, ale trošku se snažím to dát dokupy všecko. Dneska si s největší pravděpodobností koupím tady tohle z toho ardenského, prostě tady mám taky ty baculatý koníky, takže jdeme se na ně podívat. Nevím, jak budou vypadat, protože tady podle těch fotek, tak to jsou prostě jaký špekáčci na nohách. Já úplně nemám tady ve hře ráda Clydesdale Shiry, takže nevím, jaký na to budu mít názor, ale jdeme se na ně podívat, jo, nevím, jestli je tady vánoční vesnička, podle mě už tady jako není. Jinak dneska budu asi mluvit trošičku potišeji, takže se budu pak svoji hlasitost, teda asi prostě svůj hlas si budu zvyšovat pak v postprodukci, jelikož na mě něco leze a necítím se úplně fajn a tak. Já jsem tady původně byla tu, protože se mně docela líbí tady tenhle ten koník, ale když bych si nevybrala, protože je úplně krásný, takže na to mám taky zálusky. Já už jednoho belgického mám, ale jich není nikdy dost. Už je tady pár lidí, co má... Oh my god. Konkrétně jsou teda ve Valedale, takže jdeme se na ně mrknout. A jeden by měl být ve Fort Pintě, takže já asi skočím do Fort Pinty a pak skočím do Valedale. Oh, ale ten je teda hodně zasněžený. To teda nevím, jak toho koně mám vidět, jinak já jsem zapomněla, jak se vypíná tady ta zima. Já si to asi budu muset najít, protože teďka to asi potřebuji vypnout na ty koníky. Takže moment, já si jdu najít na internetu, jak se to vypíná. Mělo by to být... Děkuji. Konečně. Že dřív se to dělalo u nějaké té postavy tady na Star Stable. Ježdemane, to je hrozná změna. Tak. Kdybyste nevěděli, tak je to, když dáte nastavení a tady snow effect game. Já se jdu podívat ještě na nějaké nápady na jména, jelikož mě přijel zbytek rodiny a chci na to mít tady klid, takže já jsem za chvilku zase za váma. Zdravím tady Tejru a další lidi. Hej, ahoj. Pár lidiček. To je hrozně hezký. Pár lidiček jsem si musela dát do ignoru, abych na to viděla. Jezusi, hej. Hej, ahoj, ahoj. Zdravím vás všechny moc. Já jsem si podívala na ty koníky takhle. Zdravím jinak všechny, co tady jsou. Některé lidi jsem si dala do ignoru, ale hnedka se vás vytáhnu, já jenom abych na ty koně viděla. Já nevím, mi se hrozně líbil předtím, když jsem je viděla tady tenhle ten. Ale já nevím, teď to moc nefíluju, asi. Nevím. Mně se hrozně líbí asi tady tenhle ten, anebo ten v té Fort Pintě. Ten sen je hrozně pěkný. Oh shit. Asi mám vybráno, ale... Jo, to je ten Stafford Pinty, I guess. Já si tady vyskládám ty moje favority. Tak to bude těžký. Ten sen je hrozně pěkný. Tohle taky. Abych viděla, který je nejhezčí. Mně se hrozně líbí, když jim totiž to leze do očí. To je hrozně to těžký. On má modrý oči. Já mám asi mám vybráno. Já nevím. To zase je taky hrozně pěkný, to vypadá jak smeták. Já mám ráda smetáky. Jo, jdu do něj. Tak. Já tomu nemůžu uvěřit, že si zase kupuju koně. Bude to asi senior. Jo, dneska nebudu tak vyhypená, jo. Jak říkám, není mi úplně nejlíp. Dala bych tomu, zatím tomu dám stalion, nebo ne, většinou jsou to valaši, mám ráda valachy tady u těch velkých koní. No ale vůbec nemám vybraný jméno, protože jsem to nějak neřešila, ale asi mu dám Aquaman. Jelikož jsem se teďka nedávno, asi před dvěma dny jsem se koukala na Aquamana. A bude to prostě Aquaman. Easy. Aquaman. Let's go.
Tak to bylo rychlejší, než jsem si myslela. Mě prostě připomíná Aquamana extrémně. Že Aquaman má, nemá černý vlasy, ale tak nevadí. Má je takový dlouhý, takže... asi jsem tu stable. Jsem přemýšlel předtím, že by si tam třeba pozbala Atheu a dostaje Elena, to mám radši klid, ale vyfrkím si tady Fedečku, samozřejmě stejlu, protože ji potřebuju. Protože to dělám vždycky. To pak tady Photoshopem to zamažu, ale kdybych potřeboval, aby tady ta slečna jela pryč. Protože zase tolik toho photoshopovat nechci. Ne, počkej, zase, aby mě neodjela Tejra. Dobrý. Děkuji ti. Děkuji, Tejro. Jo, já jdu za tebou tady. Tak. Musím naštelovat. Jak se dělá srdíčko? Jsem to asi zapomněla. To bylo nějak, co jsem dělala shift. Ne. Ctrl alt. Chleba. Fuck. Tak jo, udělám srdíčko, tak. Takže děkuji ti, že jsi tu byla, že jsi mi tu dělala společnost. Omlám se, že jsem se na tebe neudělala víc času. A já frčím pro svého nového koníka. Já se takhle omlouvám vám všem, když třeba natáčím zrovna a prostě vám zdrhnu. Nerada to dělám, opravdu, nedělá mi to dobře. Asi místo Tintina... Aquamane. To se fakt jako extrémně hodí to jméno na toho koně. Nevím, jak to máte vy, ale já to tak cítím. Tak. A jelikož Vánoce už máme víceméně za sebou, tak jako, jenom ještě taková informace. Intro vánoční budu používat až do konce února. To chci mít prostě přes ty zimní měsíce. Ale vánoční oblečení tady asi pro koně a tak to se věka změním na nějaké novoroční krásné. Tak děkuju Robinzu a hnedka pak na tobě zase si vzpomenu. A máme tady Aquamana. Ej jo. Moc jsem nad tím nepřemýšlela, prostě jsem to koupila. Ty barvy jsou hrozně pěkný, ale teda ten... Omlouvám se, přeskakuje mi hlas. Ten grošák mě trochu zklamal, protože na toho jsem se jako extrémně těšila. Já nevím, prostě ono fakt ty fotky hrozně klamou. To je jak když prostě si stahujete nějakou hru a prostě ta reklama na tu hru je úplně epická. Pak si spustíte tu hru a vypadá to katastrofálně. A teďka jsem se tak úplně zasekla, že jsem si koupila toho špatného koně. Mně se hrozně líbí tady u těch. No prostě je krásnej. Já jsem přemýšlela nad tou hřívou, ale když jsem si všimla pak, já jsem si toho nevšimla předtím, tak tady ta hříva, ta druhá, to je ta hustší, tak prostě on to má přes očička, je to hrozně pěkný. Já mu zatím naházím to, co tady mám na sobě, nevím, jestli mu... Aha, tak je mu doudat bandáže, to se u velkých koní nestává, ne? U nich nejdou dát bandáže. Okay. Měla bych se zase nakoupit nějaké uzdečky, ale jdeme si změnit outfit a hnedka se vám pak ozvu. Aquamana, to bude nějaký modrý outfit, takže já se vám hned ozvu pak. Vtipně běží. Vítej, Aquamane. Už dlouho jsem si přála nějakého Aquamana, ale na žádného koně to jméno nesedělo. Konečně je tu. A už teď jsem si všimla, že má bílou ponožku. Na kopítko má. Tak. Já nevím, co k tomu mám říct. Ten kůň je naprosto božský. Ale se mi líbí, že konečně aspoň Star Stable tým neudělal to těm koním. Že když tady ten kuň běží, že mu nejde ta hříva, že se mu nerozpůjí a jako nelítá mu jako mimo ten... Nechápeme se, dobrý. Prostě, že u ostatních koní to je tak, že to prostě při běhu se to rozdělí na dvě poloviny a prostě jim je vidět čumáček. To je v těch koní, prostě miluju to, že
jim tam ta hříva zůstane, takže tak. Takový oktopus tam. Taková medúza trochu. Moje medúza. Tak jo? Já se tady asi teďkom dám, aby... Prostě ten kůň nemá chybu, jako. Já upřímně nevím, jaký speciální trik má. Já jsem je nějak blízko nesledovala. Teďka nevím, jestli to bylo vidět, ale on měl opřenou... Na otvářku, jo! Jež doma na to jsem si vždycky přála u těch koní, aby to dělali. No hezky spínka, jež doma na to je tak hrozně hrostomilý kůň. Čekala jsem, že budou vyšší, ale vím, že tady ty koně, jestli si je nepletu, tak prostě někteří bacovatí koně vyšší nejsou, prostě jsou taky menší. Takže já jsem naprosto spokojená, jako nemůžu si stěžovat. Asi jsem ráda, že nejsou tak vysocí jako Clydesdaleové a tak. Takže já mám ráda tady taky ty přízemní bacovaté koně a hrozně se mě líbí právě to zbarvení tady a i ze spodu. To je fakt jako krásný. No, takhle kdybych si toho koně kupovala, tak si koupím zajíce v pytli, že bych prd viděla. A teďka je to krásně vidět. Vlastně teďka to není ten kůň vidět. Předtím byl krásně vidět, teďka prostě vidíte, že bych si koupila modrýho koně. A dejte mi ještě vědět do komentářů, jaké další jména z Marvelu se dají použít na koně. Já vám do popisku vypíšu jména koní, které už jsem použila z Marvelu. Takže pokud vás ještě napadají, může být i z DC, ale spíš podporu Marvel. Takže bych byla moc ráda, kdybyste se podělili. Protože mě znáte a já chci mít všechny, co tady jdou. A nebo můžeme taky udělat příště třeba video, že vy mě napíšete jména koní. A já pak třeba na kole štěstí vylosu jedno jméno a dám to tomu novému koni, takže to bude jakoby váš kůň na mém účtu. Takže já vám děkuju za sklenutí toho z toho videa a uvidíme se u dalšího videa s tím. Ahoj! Jezu.